Zdravičko, po minulém nepříliš vydařeném díle, no a už je tady sakra, rozbije mi můj skloněný, úžasný farmu. Tak, padlo z něj něco užitečného někam, kde se dostanu, asi ne, co no, tady něco je. Tak já si ještě zajdu pro, kdo ví co, ale vidím tam gunpowder a nevidím tam slzu, tak to kašlu. Doufám, že další gáz už nepřijde, protože by mi rozbil moji skvělou skloněnou past. Dnešní díl, abych si spravil reputaci a chuť po tom minulém nepříliš vydařeném díle, který mě bavilo hrát, ale ty 4 hodiny pak stříhat e, bylo docela oprus a e, nejde o to, že to byly 4 hodiny, ale nebylo z čeho moc stříhat. Prostě to, co jsem za ty 4 hodiny natočil, nic moc zábavného nebylo. No, ale dnešní díl, teda, abych si spravil reputaci, bude vysvětlovačka, vysvětlovací díl a vysvětlím důkladně. doufám, nejlíp ze všech vysvětlím, jak funguje tato farma, včetně dole zapojení potom s redstone'ama časovač na dušení těch blaze'ů. Tady, jak vidíte, je vidět ten, ten princip, jak se blazové zrodí ze spawneru a padají dolů a narážejí na jednotlivé římsy, kde jsou nášlapné desky, které aktivují e, písty, které pak zťukávají postupně vlastně z krajů do prostřed, až skončí dole v jednom jediném, jediném místě. Pojďte, další várku. Ať to je ještě vidět. Šup. Tak. Jo, a cik, cik, bum, bum. A letí, letí a už jsou dole. Tam zůstal, jestli dobře vidím, vysunutý jeden píst. Nebo co to tam je? Jo, to je právě chyba, která se občas objevuje. O té se ještě zmíním. Tak, takže takhle to vypadá zhora. A teď se půjdeme podívat do sběrné místnosti. Tady je vlastně strojovna, tady je ten mačkací, to mačkací zapojení. A tady se mi hromadí blazové. Tady jim pak zavřu pákou další přístup, tady zmáčknu tlačítko, ono je to definovanou dobu přesně pomačka. A pomačka je to tak akorát, aby pokud možno jenom opravdu minimum jich zemřelo a pak stačí jeden až dva údery a z nich padají zkušenosti a zlaté tyčky. Chvilku jsem tady už e, si hrál s... jsem sbíral teda zkušenosti a kouzlil jsem si nějaké knihy, abych měl do zásoby kouzla použitelné potom na nástroje. A pojďme, pojďme, ať to vyčistím jenom tak cvičně a dají se zase pustit zase další várka tady jak vidíte se kouzlilo a skoro tři štosy zlatých tyček a ono ještě víc další už jsou odnesené do do na základnu a to by bylo tedy tady celkový pohled abyste měli představu jak je umístěna ta past a teď se přesuneme do kreativního režimu, kde jsem si připravil celý velký, e, velkou učebnu, vybavilý pomůckami a vysvětlím vám, jak to funguje. Akorát teď bude třeba zastavit dešť. Na to jsem si přichystal nějaké ty příkazy. Tak, hehe. -he tak a ještě si nastavíme ráno a zastavíme čas aha blbost co jsem si to udělal tak čas je 6 ráno dáme tomu chvilku ještě tak dáme si poledne tak a 9 světla a zastavíme čas Game rule. Do. Daylight. Cycle. False. Je to tak? Do. Daylight. cycle Tak. Tak, a měl by být klid. Co se týče prostředí. Takže. Eh, pomocí editoru MC Edit existuje editor na, na Minecraft. Jsem si z toho nedru vyříznul celou tu svoji past vlastně a přesunul jsem mi tady. Pak jsem ji postupně osekal všechnu, všechnu tu skálu, ve které byla, aby byl opravdu jenom, jenom samotný, samotná ta past. Takže tady je ta past, kterou jste už viděli, je přenesená sem, aby jsme se na ní mohli v klidu podívat a lítat do toho. A tady jsem dokonce tu též past. Udělal vřezu. Rozřezal jsem ji na dvě půlky, aby bylo vidět dovnitř. Takže tady je možno teď teoreticky, teď myslím si, jak se oni se normálně zrodí, takže budeme moct sledovat, jak padají dolů až tady do této sběrné místnosti. Jestli jsem to udělal dobře. Není tu snad míru milovná, ne, normální obtížnost. Pojď, budou. Pojďte. No tak. Ne? Nebudou blazové? Ani blazíček? Ani úplně malinkatý blazíček? Hmm. No jsem chtěl blaza... Vždyť se tu točí a svítí. Tak nic. Dobře no. Tak OK. Takže tady tedy k pomůckám. Někde tu mám tady. E, toto je základní jeden, jedna buňka této farmy. Je tu nášlapná deska, na kterou když kdokoliv stoupne, tak se vysune píst a zhodí ho z desky pryč. Nášlapná deska funguje podobně jako tlačítko, když na ní někdo stojí, tak deska nabíjí tuto kostku a zároveň tuto kostku, ve které sama ta deska je. Čili deska tak jako tlačítko, nabíjí kostku, na které je přimontováno a kostku, ve které je samo obsaženo. Totež deska nabíjí kostku, na které je přimontována a kostku, ve které sama je. Z této kostky, té, z té vzdušné kostky, ve které je deska, převezme signál Repeater, ten už jsme viděli a předá ho do této kostky, kterou nabije. A nabitá kostka způsobí, že se vysune, vysune píst. To je, myslím si, dostatečně jednoduché. Předvedu ještě jednou, když se skočím, dostanu dozad pístem a spadnu. Proč je tu repeater a proč tu není jenom, jenom vlastně ruditová? Jo, rudit by to mohl být snad. Pokud se ptáte stejně jako já jsem se ptal, tak ano, mohl by ale pouze v tomto jednom provedení, protože jakmile, ne, jakmile už bychom to tady takto nějak e, namnožili, a ještě písci to dáme. Aha, píš jsem dal blbě, ale to je jedno. Můžeme to zkusit takto a takto. Tak, jestli se nepletu... Tak jakmile jsou vedle sebe jejich víc, tak dojde k tomuto. A ten ruditový drát v úvozovkách tím pádem nebude napájet tento blok. On musí mířit. On opravdu funguje tak, že napájí pouze ty bloky, na které má ty, jo, ty čárky ze sebe. Takže teď to prostě nebude fungovat, protože akorát se napájí navzájem ty, ty nášlapné desky, ale nenapájí se, protože tam nevedou ty ty čáry nenapají tento blok, aby to mohlo vysunout vysunout ten píst takže tam musí být repeatry. teď se dívám že by teoreticky tam mohly být na střídačku repeatry, že by tady byl tady byl vždycky repeater a vedle by mohla být zase, takže zlepšovák pokud chcete ušetřit eh, za eh, repeatry, tak by to mělo jít jak vidím ano, takže vidíte, šlo by to mohl jsem ušetřit repeater je ze tří redstoneů, takže bych mohl ušetřit dva redstoney a ještě nějaké věci kolem repeateru. Na střídačku by to šlo takto. Zajímavá finta. Takže zlepšovák do příště. A tedy, jak už jsme viděli, z těchto, z těchto jednotlivých segmentů se pak skládá celá ta pás. Tady je to vidět v řezu. Tady je ona šlapná deska, repeater nabíjí, vysouvá se a tak dále. Jak víme, blazové se rodí tady v této oblasti zhruba skleněné, která činí 8x8 kostek. A tudíž ta římsa má, tady mi chybí deska, tudíž ta římsa má 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kostek, jak vidíte. Čili to je ta první úroveň, kde oni když spadnou, tak šup, šup, Jo, To je ten princip a jsem tady dole ve sběrném místě. E, specialitka trochu jsou tady ty rohové, rohové desky, protože tam není jasné, tam může být pízd jak z této strany, tak by mohl být z této strany. Takže jsem zvolil, že když si stoupne sem, tak tento pízd ho posune na tuto desku a tady tento pízo ho teprve srazí dolů. Protože tady v tom rohu ani z jedné strany neho není možné srazit rovnou dolů, vždycky ho posunete jenom, jenom na vedlejší na vedlejší nášlapnou desku. Takže je tam dvojitý, dvojitá, jak to říct, dvoučinná, dvoučinná akce, kdy nejdřív jeden píst posune a druhý ho srazí dolů. Eh, mám podezření, že to občas se nějak eh, jakoby zasekává, nebo jak to říct, že ten blaze si stoupne nějak na, do možná na dvě naraz, ale i to funguje, jak se dívám, to by ho mělo srazit, že ho nějak uzavřou ty písty nějak v sobě, takže ještě experimentuju s tím, že tady nastavuju trošku spoždění toho pístu, aby tento hned vyskočil a tenhle až případně po chvilce. Jinak je to snad, myslím, jasné, postupně se to zužuje, ty prstence, ty římsy, začíná to 8x8, pak je to 6x6, 4x4 a poslední už je 2x2, s tím, že vlastně to jedno je už díra, kam kam mají padat. Takže pokud spadne sem nebo sem, tak ho jeden z těchto pístů přesune tady ke mně a buď teda už rovnou do díry, anebo pokud je to tady, tak ho ještě tento píst dodatečně přesune na závěr do té díry. Tahle ta část nadzemní v uvozovkách, ta je, myslím si, docela jasná. Je to prostě veliká, veliká nálevka, veliký trichtýř, postupně se zužující, kde stěny odkopávají blaze stále blíž ke středu a jak padají dolů, tak postupně teda se schromažďují uprostřed. Co bude ovšem zábavné vysvětlování, je tady tento časovač pro mačkání, který generuje přesný časový interval, po který mají být, se mají dusit ti, blazové. A na to se těším a na to teď tedy pojďme. Haha, zůru, teda, vlastně je. Tak, ten časováč, to zapojení využívá několika takových chytrých fint, které pak kreativním způsobem spojuje dohromady. Takže já nejdřív vysvětlím jednotlivé ty finty, ze kterých se to vlastně skládá. Píst. Píst, jak vidíte, utlačí 12 kostek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 kostek. A píš to zvládne, posune je všechny. Oj, takto. Takhle je posune, všech 12 posunul. Když mu tu teď doplním nově vzniklou, tak už je jich teďka 13 a to už neudnese. Maximum je 12 kostek mu teď jednu uberu na konci, abych byl zase 12, tak už zase může, může posouvat. Ovšem existují druhý kostek, které posunout nemůže. A jednou z takových speciálních kostek je, že píst nemůže posunout další píst, pokud ten další píst je zrovna vysunutý. Tento tady je píst, tady, jo, tady jsou dva písty. Teďka není problém. Tenhle píst klidně ten druhý píst Vysune. Ale jakmile ten druhý píst bude vysunutý, tak už nic. Tento píst už to nemůže posouvat. A této vlastnosti se právě využívá e, v tomto zařízení. K tomu se ještě vrátíme. To jsem udělal blbě, měl jsem začít od hopru, nevadí. Tak, e, to byla jedna finta. A druhou fintou je hopr, neboli násypka, jak víme. Ee, násypka, viděli jsme ji už u automatických kamen. Násypka se chová tak, jednak obsahuje místo pro pět nějakých předmětů. Dá se do ní vložit pět, co jsou věcí. Jo, 64 těhle, těhle a tak dále. A čili je to taková jistá forma bedny, je to bedna, s malým uložným prostorem. Nahoře má díru, do které se dají házet věci. Netrefil. A když je tam hodíte, tak oni se dostanou dovnitř. Do toho do té bedny vnitřní. A na druhém konci má vývod, který se dá e, připojovat k různým věcem. Pokud tento vývod je připojený k předmětu, který má právě vlastnost bedny, to znamená, dá se do něj, dají se do něj dávat předměty, tak hopr to, to, co je v něm, začne předávat do toho něčeho. Řekněme, že použijeme bednu, je to, myslím, jo. Použijeme truhlu. Dám tady trhlu, na trhlu umístím hopr. Aha, musím se shiftem, jinak trhlu otevřu logicky. Tak, trhla je prázdná, hopr je prázdný, ale jakmile do něj vložím, tak začnou ubývat věci a bedně se začnou objevovat. To je v celku jasné. A hopr je možné umístit i z boku. Tak to, jak vidíte. Je namířen do té bedny, má tady ten sosák bedně. Podle toho, na co, se, na co se ukazuje ve chvíli, kdy ho pokládám, tak k tomu se on připojí. A funguje to úplně stejně. 15 věcí, 14, 12, jo, a jedou do bedny. E, a teď. Finta je v tom, že na scénu přichází nové, myslím si, že jsme to ještě ne, ne, nezmiňovali, nové ruditové zařízení zvané porovnávač česky neboli komparátor v angličtině. Toto zařízení, když se připojí, ono funguje, teda funguje. Ono má taky směr, stejně jako repeater, že když ho pokládáte, tak vždycky míří směrem od vás. A e, momentálně je pod mě, jak vidíte, komparátor. A jakmile tady něco vhodím, tak se rozsvítí sledujte, aha, to nebude vidět asi takhle. No nevadí, až se, až se ten... Aha, dobře, až se ten hopr vyprázdní, tak zhasne ten komparátor. Já jsem tam dal 64 věcí, takže to bude chvilku z toho hopru, z té násypky se předávat do bedny. Jsme daleko, 7, 6, 5... Každou chvíli by měl zhasnout, blík, jo, a hopr, násypka je prázdná. Komparátor se totiž ve spojení s věcmi, které mají v sobě uložný prostor, chová tak, že vysílá signál, který jehož síla odpovídá tomu, jak moc plné je to zařízení. Už jsme si říkali, že ten restounový signál dosáhne maximálně 15 bloků a pak se musí dát repeater, aby zase se obnovila síla a on pokračoval. Když tu dám třeba redstoneovou lampu, tak ta by měla mít plný signál. Tady to ukazuje mimochodem nahoře, že to má signál 15. Tady je ruditová louč a je tu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tady je poslední kouřící, svítící. Tady ta už nesvítí, ta má rudy 0, ta má poslední ještě sílu 1. Takže dosáhne 15 bloků daleko. Pokud je Plná síla toho signálu. A s každým dalším krokem vlastně ten signál klesá, svítí to méně silně a jasné. Ten poslední, vlastně ta poslední kostka už nemůže, že jo, už nemůže ani, ani do boku, dopředu nemůže nikam. Tady to končí, už to má, nemá sílu žádnou o jednu kostku dál se dostat. A eh, ten komparátor právě eh, vysílá ten eh, signál. Já si dám teďka, ať se nám tu nemotají ty prasáci, tak si dáme na chvilku míru milovnou, tak a je klid. Uměrný plnosti toho, toho něčeho, k čemu je připojený. Takže když já tam teďka chodím, za 64 kostek, tak signál má sílu 3, teďka, ale jak těch kostek bude ubývat, tak začne se i zkracovat síla už, vidíte, už, je, už to má jenom dva Kostek už je to prázdnější zase o něco, a za chvíli už bude jenom jedna. Ještě jsou dva, už to zhaslo, už to má jenom jedna, až vlastně to bude prázdné a tady to zhasne, protože už komparátor vysílá nulu, jakože je prázdné, prázdné to zařízení. Tak, no a tím pádem se nabízí možnost konstruovat časovač, protože ten komparátor, dokud v tom, dokud v tom hopru něco je, tak svítí jakmile je hopr prázdný, tak zhasne. To znamená, že podle toho, kolik věcí do toho hopru tak dlouho mi bude svítit ten, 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 porovnávač. Takže takhle by se dali dělat hodiny, že jo, Mám, Můžu si nastavit počtem věcí, které do hopru vložím. Si můžu nastavit, jak dlouho bude svítit, svítit a tím pádem, jak dlouho tady třeba napojím píst a tím pádem ovlivním, jak dlouho bude vysunutý píst, což je přesně to, co potřebuju. Akorát, že mám problém, že to je jednorázová věc. Naházím to do hopru, hopr to ze sebe vyháže a, a co? Zase musím přijít a znovu tam hodit stejný počet věcí. Takže další krok, jak to zlepšit, je vymyslet systém, který ano, který hopru dovolí zbavit se těch věcí, čímž tady bude svítit správnou dobu a vysouvat se píst a tak dále, a až to celé skončí, tak potřebujeme mechanismus, který to celé zase vrátí do původního stavu, že zase to, co z toho hopru odešlo, zase zpátky nějak do toho hopru nasype, aby se mohl celý cyklus zase znova začít opakovat. Protože já potřebuju ty blaze mačkat opakovaně, nestačí mi jenom jednou. že jo? Já chci, abych přišel zmáčkat tlačítko, tím se zahájil ten cyklus, začal se vyprazňovat hopr, po tu, podle množství věcí, to si vyzkouším, kolik věcí do něj hodit, aby ten pís byl vysunutý tak dlouho, jak já potřebuju, ale potřebuju ten resetovací mechanismus. No a jednou z cest je, co takhle, protože, jak víme, tak hopr je taky zařízení, které může do sebe, má v sobě bednu. Takže když teď do tohohle hopru, já tam vychodím, já si vezmu jenom půlku, ať to tak dlouho netrvá tak ano, v pohodě tenhle hopr to může dávat do toho druhého hopru. No problém. Takže a to už je na půl cesty, protože hopr je věc, ze které dokážeme věci dostat zase někam, někam dál automaticky. Takže mám šanci, že když tohohle hopru to dám do tohohle hopru, tak pak nějakým mechanismem by to tenhle hopr zase mohl vrátit do tohohle hopru a zase to celé nachystat ke spuštění. No a nabízí se udělat to, že ty hopry dáte takhle, proti sobě, Tenhle ho do toho pru a tenhle ho do toho pru. Teď, když tu položím jednu kostku, tak to tady začne zuřivě blikat. Kostka tu je a mizí, a tady taky je a mizí. Protože teď se děje to, že z tohoto pru ten toho prdá tu kostku do tohoto pru a ten toho prdá tu kostku do tohoto toho. Takže si pořád tam a zpátky posílají tu, tu jednu kostku a mám jednoduchý blikač. Kdybych potřeboval zařízení, které bude mít takto krátký, krátký impuls na něco, tak mám teďka vymyšleno šikovné zařízení. OK, takže teď už by to mělo být jednoduché, dám tam těch kostek víc. Tak jich tam dám 64, ale ouha, oni si pořád vyměňují jenom tu jednu kostku. 64, 63, střídá se to. Jak to? No, protože tenhle hopr tam pošle tu první jednu kostku z těch 64 a než tam stačí poslat druhou, tak už dostane zpátky tu svoji jednu zase od toho hopru hopru 5. Takže tudy cesta k delším intervalům nevede. Teď to vlastně svítí pořád, protože v ten lehopr nikdy není prázdný, pořád si tam jenom z něho ubývá jedna kostka a ta se tam zase hned vrací a 63 kostek v něm zůstává, takže ten lehopr stále svítí ze sílou 3, protože není teda hopr tento porovnávač, protože ten není nikdy prázdný. OK, takže tudy cesta nevede, ale už jsme blízko. Další věc je, že hopr reaguje na ruditový signál. Když ho napájíte, když se stane napájeným ten hopr, tak to znamená, že se zablokuje jeho činnost. Přestane ze sebe vypouštět věci a zároveň i přestane nasávat nahoře ty věci, které tam někdo může hodit. Když teďka tady dám tedy louč, tak ona začne napájet ten hopr a hele, teď to stojí. Jo, 64. Ještě dám pryč, už to zase, zase si začali změňovat. No a já můžu dělat fintu, že ji dám tady. A teď sledujte, už, už to tam jede. Protože tenhle hopr zablokovaný není, ten napájený není, je napájený pouze tento. A tím pádem ten má dovoleno se vyprazňovat. Tento pro ovšem, au, oh, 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 double oh. Tento hopr ovšem je zablokovaný tím signálem, takže ten má teď zakázáno se vypraznovat. takže tenhle hopr už to nevrací do tohohle hopru, ale utrpně to přijímá. Už to skončilo, má všech 64, tenhle je prázdný a tenhle je teď plný. A porovnávač e, porovnávat zhasnul, protože je připojený k tomuto hopru, takže teď se nám povedl jakoby jeden cyklus udělat. Někde tady je cesta, protože teď se nám povedlo jo, věci přendat z tohohle hopru, což by nám tady zajistilo, že to svítí přesně ten čas, který nějaký jsme chtěli, kdyby to bylo těch 64 předmětů, ten pro nás vhodný čas. A teď už potřebujeme jenom nějaký mechanismus, který zase to přepne v této situaci a vrátí zase tyhle věci do tohohle hopru, aby se to mohlo zase znova, znova spustit. Což se dá, že když teď ostraním tu torčku, nestačí to, protože zase si teď budou hned to vracet, takže já ji musím zase dát sem. A zase ten hopr je teď zablokovaný, takže přijímá a nevrací, takže už to do něho jede a tenhle se toho zbavuje. Takže vlastně já potřebuji mechanismus, který bude střídavě přepínat mezi těma dvěma hopry, který bude k ním posílat signál, vždycky v závislosti, dokud tenhle posílá sem, tak tenhle bude zablokovaný, a jakmile ten se vyprázdní, tak tenhle se odblokuje a tenhle se zablokuje, aby zase mohl začít přijímat v opačném směru použil jsem frázi, až bude tenhle prázdný. Co to znamená? No, když je prázdný, tak nám zhasne ten porovnávač. Takže my máme způsob, jak zjistit, že už je prázdný. Takže je třeba nějak využít té informace, že tady zhasl porovnávač a tou informací nějak způsobit to přepnutí. A tady na scénu nastupují právě ty písty, co se nemůžou sami přetlačit. Píst, který je vysunutý, nelze, vzpomínáte, posunout druhým pístem. Tady je to udělaná z toho taková chytrá finta, kdy dva písty proti sobě. Všimněte si, že jsou teď oba zaple. Oba mají zaplý signál, ale tenhle ten se nemůže vysunout, protože tento je vysunutý. A jak víme, píst nemůže přetlačit vysunutý píst, ještě to budu opakovat hodněkrát. Takže v této situaci tento píst se nemůže vysunout, dokud tenhle je vysunutý. Ale Přitom má signál na, na vysunutí, má. Takže čeká jenom na chvilku, kdy se tenhle zasune, aby se on sám vysunul. Takže tady stačí jenom na chvilku signál přerušit. Opravdu na chvilku, já jsem jenom to zapnu, vypnul a hned zase zapnul. A to stačilo k tomu, aby tenhle pís se vrátil a tenhle tím pádem se hned vysunul. A teď jsou ve stejné situaci, akorát opačně. Zase tenhle pís, ačkoliv je napájený, tak se nevysune, dokud tento se nezasune. Takže zase stačí tady jenom krátké vypnutí a oni se zase přesunou. Krátké vypnutí, to je přesně to, co nám poskytuje tady ten komparátor, protože jakmile bude ten, ta násypka prázdná, tak komparátor zhasne, což znamená krátké vypnutí čeho nebo vypnutí, ne krátké, ale když komparátor zhasne, je to vlastně vypnutí. Takže tím vypnutím by šlo řídit přepínač, který bude přesouvat ten signál mezi těmito dvěma hopry. Když se vypne, tak to udělá cik. Což je to, co tady máme. Když teďka je tenhle vysunutý, takže když tady dojde k vypnutí, tak dojde k přepnutí této věci. Jak z toho udělat přepínač? Jednoduše místo skla tam dáme kostku, která se jmenuje ruditový blok, nemýlím lice, ruditový blok. To je kostka, kterou e, vyrobíte tak to, že dáte 9 ruditů do pracovního stolku a on z nich vyrobí jednu kostku. Pak se dá zase zpátky rozložit, dáte kostku do pracovního stolku nebo do toho svého vnitřního malého stolku 2x2 a zase zpátky vám je rozloží na 9 ruditů. Je to mimo jiné skvělý způsob, jak ušetřit místo v bedně, když už máte ruditů hodně tak je můžete vlastně stlačit na ty kostky a máte to 9 x méně místa, to zabírá, protože z 9 se udělá jedna. No ale tato kostka má hlavně vlastnost, ruditovou vlastnost, totiž, že to je nabitý blok. Jak víme, když na nějaký blok dám páčku, páčku a Zapnují, tak ten blok, na kterém je ta páčka, se stane nabitým blokem. Což znamená, že například z něho devest signál. Nebo když se na něj připojí e, píst, tak se ten píst vysune, protože se dotýká. Tak mi to teďka spadlo. Teď blok je nenabitý, takže nesvítí, ani nevytahuje píst. Teď je, jo, já si musím vypnout zase. Hmm. Tak a pravděpodobně i to den není zastavený. No, uvidíme. Mně to teďka spadlo totiž, jakmile se ten pís vysunul, tak mi celý Minecraft spadnul, takže teď jsem se znova zalogoval. Už to vypadá OK. Eh, takže to je nabitý blok. No a tahle kostka, roditový blok, je vždycky nabitý blok. Je automatický tím, že to je roditový blok, tak je to nabitý blok. Takže se chová přesně stejně jako ten, ten blok eh, Zase to spadne, no. Tak to zajímavě padá. Vždycky napíst. Divné. Ale dobře, takže tento blok je napájený. Tudíž, když já ho dám sem, mezi ty dva písty, které se o něj mohou přetlačovat, tak já si z něj můžu odvést signál a ten blok, jakmile se přesune, tak mi to aktivuje, zapne, začne napájet ten drát a až do vzdálenosti 15 bloků může něco dělat. Takže mám takový vlastně velký mechanický přepínač založený na pístech, který může vlastně dva stavy. Tady můžu mít jeden vývod, tady můžu mít druhý vývod a ty jsou vždycky střídavě. Ten je zaplý, ten je vyplý. Teď když to ne na druhém konci přepnu, tak tedy zaplý tento a tento je zase vyplý, protože se tu ten blok přesouvá vlastně Jo, fyzicky, kterou, kterou který ten drát bude napájet. Takže už to máme, ještě to není vidět, ale my už to máme. Celý ten obvod pro, pro časování. Jo, zase to IGI musím vypnout, tak jo. Tak. Aha, tady je ve výsledném tvaru. Jak vidíte, je tu ten je tu ta část s těmi hopry proti sobě, s těmi porovnávači. a je to ta část s celým tím přepínačem. Odkud začít? Tak, zkusím to popsat, uvidíme, jak se to zaciklí. Teď je ta kostka přisunutá k tomuto hopru, to znamená, že ona ho napájí, to znamená, že tento, tento hopr je blokovaný a nemá povoleno cokoliv v něm je vypouštět někam ven. Takže teď, když do tohohle hopru něco dám, tak to začne jo, vypouštět do toho druhého hopru, který je momentálně blokovaný tímto, tímto blokem. Až to z tohohle hopru všechno se přesune, tak tento, tento, tento porovnávač zhasne. Teď ještě zhaslý není, protože v tom hopru něco je. Děláme si tu ještě takovou fintu, že já si tu zapojím k těm hoprům dráty a pomocí přepínače. Tak, teď si mi vlastně zablokoval oba. Oba jsou napájení, takže si můžeme ten, ten proces kdykoliv zastavit. Já si to z toho vindám. Tak, teď je to vlastně zablokované. E, dám to do tohohle. Jak to? Aha, protože toto je zase ten případ. Ono to nemíří do, do toho do toho hopru a proto ho to vlastně nenapájí ten drát. Takže abych to zablokoval oba, tak tam musím dát, takhle tam dám repeatry, aby to mířilo. Tak jo a teď by to mělo stojí. Jo, 32 je tady a 32 už přešlo zde. Můžu to zase na chvilku pustit. Teď tady bude 29 a tady už je 35. Jo, proces probíhá, oni si to předávají. Ty, ty repeatery byly nutné, protože kdybych tam byl to stejný problém, jako když tady jsme množili ty buňky, Že vlastně ten drát se nastavil tak, že nevedl tam, kam já jsem chtěl, ale spojil se bokem s tím vedlejším drátem. To byl ten případ. Takže když já chci natvrdo přinutit ten signál, aby šel rovně, tak se dá použít repeater, který prostě nic neřeší a automaticky to, co má tady vzadu, pošle tady dopředu. Takže vždycky stejným směrem to posílá bez ohledu na to, co je kolem. Když to ten ten rudý, když se pokládá na zem, tak on se neustále se dívá, co je kolem něj a snaží se orientovat podle toho, jestli tam je nějaký spotřebíč nebo zdroj, tak se k němu napájí a podobně. E, takže teď to mám, tohle je jenom pomocné, tedy, aby jsme si mohli to zastavovat v libovolném okamžiku. Takže teď jsem systém zastavil. Takže, jak jsme říkali, tenhle hopr má povoleno, protože není napájený, takže to předává sem. Až, až to všechno předá, tento e, porovnávač zhasne, protože je napojený víme o tom, že on předává dál informaci o tom, jak plné je to zařízení, ke kterému je připojen. Mimochodem on má mnohé další funkce, ale teď zatím si vystačíme s touto jednou jeho funkcí. Problém je, že když se tento hopper už blíží, vlastně, že už tam je třeba jenom jedna kostka, tak z toho, z toho porovnávače už leže signál se sílou jenom jedna. Takže ten signál utáhne maximálně tuhle, tuhle kostku a dál už by se nedostal. My potřebujeme ten signál dostat k tomuto pístu. Můžeme si to zatím, aby jsme si to nekomplikovali tou kostkou, tak si to můžeme představit tak, že já to tady ještě taky rozpojím, uděláme, uděláme speciální úpravu. Teoreticky by to mohlo být, nemohlo by to být takto, protože zase tady se to zatočilo a nenapájí to ten píst, jak bychom potřebovali. Tady chybí ta čárka k pístu. Takže, aby to tohle udělalo, tak bychom museli udělat nějakou, udělat to třeba nějak tak, aha, on se k tomu taky neotočí, takže bych musel ještě víc dálky a pak takhle. Jo, teď by to fungovalo, že by jsem ten píst jako byl napojen na ten, na ten porovnávač. A nám jde o to, že jakmile vlastně by to, teď je to ovšem opačně, jak to přinutím, aby se mi to přesunulo, to musím tenhle na chvilku vypnout, tak. Aha, Dobře, nevadí. Teď jsem si to možná zkomplikoval, uvidíme. Teď snad jsem se moc nezamotal. Zatím to je zastavené. Dobře. Představte si, že to je teda tak, jak to bylo, že je to vysunuté opačně, jo? že tahle kostka je tady. To jsem si teď tady zkomplikoval, nevadí. Vycházejme z toho předpokladu, že je to přesunuté tam. To znamená, že je blokován tento, tento hopper, tato násypka, protože tady je ta. Ta červená kostka ve skutečnosti, nebo v skutečnosti je tady, ale v naší skutečnosti, v té, kterou teď po vás abyste si představili, tak je tady. Tím pádem věci z tohohle hoporu přechází do tohohle prou. Až tam přejdou všechny, tohle zhasne. E, problém je právě, že, a už je tam třeba například, kolik je tam teď kostek, 29. Jak vidíte, z 29 kostek to dosáhne jenom na vzdálenost dvou, ten signál. Takže stejně. E, ten pís není napájený. A navíc jak těch kostek ještě bude ubývat, což tady teď povolím to ubývání dál, ech, e, tak se ten signál ještě bude slábnout. Až vlastně, když tam bude posledních pár kostek, tak už bude mít jenom sílu jedné kostky a e, tak dále. Proto, no a teď se to samozřejmě zblázní. Stop. E, proto, a my potřebujeme, aby ten signál se dostal tady k tomu pístu, což zapětí ještě se vysvětlí proč. No a proto je tady udělaná taková, protože se pracuje se signálem o síle už jenom jedna za jistých okolností, tak je tu dána kostka libovolná, to je v zásadě jedno, nesmí být skleněná, teda kostka, která může být nabitá. A to je takový trik trochu, jak, jak, signál, slabý signál dostat ještě o trošičku dál. Protože tenhle repeater, když vyrobí signál o síle 1, tak nabije tuto kostku, a tato kostka je opět schopná ještě pak nabít zase tenhle další kostku, která je vedle ní, tuhle vzduchovou kostku, ve které je zároveň ten rudit. Tohle to je trošku zavádějící, protože to je tečka, ale ve skutečnosti to znamená, že to je vlastně něco takového. Když se podíváte na ten prostřední, prostřední zapojení, tak to je to samé, co tečka. Znamená to, že, ta, že ten rudy je napojený na všechny čtyři strany. Když se to tak dokonce prý vypadalo, ten symbol, když, když ale časem z toho udělali tečky, upravili ten vzhled a je to tečka. Ale můžete to představit jako rudy, který je napojený do všech čtyř stran. Takže díky tomu je vlastně tahle kostka napojená do tohohle pístu. E, takže celá tady ta, ta logika tady toho je jenom kvůli tomu, že tady je slabý signál o síle 1, který nikam dál už by nedošel. Dalo by se to udělat repeaterem a tady udělat velkou smyčku, ale takhle je to kompaktnější, zabírá to méně místa a zároveň to umožní teda i ten slabý signál ještě dostat o kousek dále. Takže zpátky k té činnosti. Teď to máme dokonce v tom stavu, který jsem chtěl. Čili tenhle je zablokovaný, tady jsou kostky, které se postupně přesypávají a dokud tam jsou, tak tady je signál, který drží tento píst vysunutý. Tím pádem tento píst nemůže přetlačit tento píst. To je důležité, protože sice na začátku je tento hopr prázdný, takže tady je to zhaslé, a tady je to zhaslé, tady je to zhaslé, takže tenhle píst se nepokouší přetlačit tento píst, ale jakmile se tu dostane první kostka z toho hopru, který to tam začne sypat, takmile tu je už první, tak tohle už se rožne a začne být napájený tento píst. Ale to je mu k ničemu, protože zatím pořád je proti němu vysunutý ten druhý pís, což znamená, že on ho nemůže přetlačit. Takže nemůže tuto ovládací kostku, která přepíná tyto dva tyto dvě násypky, tím kam se posune, tak ji nemůže přesunout. Takže takhle to je v tomto stavu a teď to běží. Tenhle, tenhle ho proto předává, předává, až se vyprázní. V té chvíli tohle zhasne, tohle zhasne, tohle zhasne a tento pís se tím pádem zasune. Konečně má příležitost tento pís, který celou dobu čekal, až se tento zasune a vysune se. A tento blok se přesune k tomu toho pru, této násypce, kterou zablokuje a zároveň odblokuje tuto násypku, která je vlastně mezi tím zrovna se stala plnou, která skončil ten cyklus, kdy tato násypka se vyprazňovala od této násypky. Takže celý cyklus se může obnovit, protože tento, tato násypka je teď zablokovaná, tato odblokovaná, což znamená, že tahle začne sypat všechny ty věci sem. Čili jsme ve stavu, kdy je to opačně. Já to teď zkusím, jestli mi to zafunguje. Jsou tam, je tam něco vlastně? Jo, je, a je tam toho moc. Já toho ještě uberu, ať je to rychlejší. Jo, a teď jsme v opačném situaci, takže teď došlo k tomu, tohle zhaslo, to znamená, že tenhle lepíce se zasunul, tenhle se vysunul a teď máme opačnou situaci, kostky jsou tady, tady je zatím už jedna, ale teoreticky tam může být žádná a e, zase, dobře, uděláme to tak, že tam bude žádná, no, takže začátek cyklu. V tomto pístu není tento, pístu, tento komparátor porovnávač zhaslí. zhaslý, Tady je to všechno zhasle, tudíž je zasunutý. Jakmile, tomu dovolím začít s přesunem kostek. Tak tento komparátor se okamžitě rožne, protože už se tu nějaké kostky dostaly do, tohoto, tohoto, do této násypky. Takže celé to zase čeká na tu situaci, kdy tenhle píst se zasune, aby tento se mohl vysunout, protože ten už je zase mezi tím napájený. A zasune se kdy, až tady to všechno zhasne, a kdy to zhasne, až tento bude prázdný. Takže celý ten cyklus chodí furt dokola, tím, jo, jak, jak to, ten signál o vyprázdnění toho, té násypky se chytře posune k tomu dvoupístovému přepínači, kdy se dva písty přetlačují mezi sebou a ten přepínač ovládá, vlastně vždycky ten cyklus určuje, z jaké strany kam budou se sypat ty předměty. Když teď teda konečně vypnu to svoje, ten svůj blokovač, tak to bude do nekonečna, neustále si ty, já zase jich uberu, ať je to rychlejší ten cyklus, kolik jich tam je, jo, jo, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 0, 2, 3, 4. Teď si předávají těch, nevím, 8 nebo kolik je tam těch kostek a předávají si je furt dokola. Neustále ten cyklus vlastně logicky vždycky zhasne jeden z těch. Vždycky zhasne jeden z těch porovnávačů, což způsobí přepnutí toho spínače, což způsobí změnu směru, kterým se předávají věci z hopru do hopru a takhle to jede furt. E, tudíž například, já to teď, no ještě si to tu nechám, třeba to budu ještě k něčemu používat. Takže e, já si z toho můžu například tady, právě, že jo, si tu můžu udělat nějakou odbočku, odkud si vyvedu ten signál, dám si tam třeba pís, zase to lehne, to jsem zvědavý, jestli se mi to zhroutí, ne, teď je to v klidu. Jo, a budu mít, jestliže tento pís bude fakt. Takže opravdu zase to, zase to lehlo. Vždycky to první po umístění pístu, prvního vysunutí nebo co způsobí, že to lehne. Když tento píst, já jsem si ho na ten přepínač a tento píst bude mačkat ty blazy, tak jenom tím, že dám do toho, do toho hopru vhodné množství předmětů, aby to přesouvání trvalo tak dlouho, jak potřebuju, aby ten píst byl vysunutý, tak můžu mačkat blazy. Akorát, že teď to běží samo automaticky a tím pádem by mě to mačkalo, jo, když tam, já ty, já už vím, že ty blaze potřebuji mačkat 10 sekund přesně a ono to vlastně přepíná vždycky stejné okamžiky, takže by to 10 sekund mačkalo, 10 sekund bylo zatažené ten píst a po 10 sekundách by zase začal mačkat. Což já nechci, já chci, aby mi tam ty blazové padaly, jak dlouho já chci a teprve, až jich je tam dost, tak já e, e, zmáčknu Zmačknu tlačítko a spustím ten cyklus vlastně jenom jednou by ho chtěl spustit. Aby se provedl jenom jednou, vysunul se ten pís na těch 10 sekund, zasunul se a tím to celé skončilo. Takže potřebuji ještě najít způsob, jak ten cyklus ovládat a spouštět. No a finta je v tom, že vlastně ten cyklus je vždycky začat tím, že jeden z těch komparátorů zhasne, čímž umožní se zasunout tomu pístu a přepnout se tomu přepínači a tak dále. Takže a vím, že ten komparátor vede sem a sem a pak do toho pístu. Takže když já si tady teď přivedu na tvrdo napájení, tak to zastavím, protože zhasnutí tohohle komparátoru nepovede ke zhasnutí této, tohoto redstoneu, protože já mu tady uměle dodávám elektřinu z boku, takže to držím neustále tento píst vysunutý a nedovolím mu se zasunout. I když tady už vlastně tento, tento, tato násypka je prázdná a tím pádem komparátor je pod mě, tak přesto nedojde k jeho zatažení, protože já jsem tady uměle přivedl signál, který ho drží vytažený. A teď zase stačí na chvilku jenom přerušit tento signál, tento pís se zasune a cyklus započne, protože se přepnou, přepne se ten a za, tento, tento, komparátor se bude moct začít vysypávat. Takže já tady mám udělané tlačítko, mám moc invertované. To už jsme si taky říkali, že když na nějakou kostku přiložím ruditovou louč, tak ta louč dělá přesně, pardon, dělá přesný opak toho, co ta kostka. Když je kostka nabitá, louč zhasne. Když je kostka nenabitá, louč svítí. Takže teď tu mám nenabitou kostku na té louč, která svítí, protože kostka je nenabitá a drží e, vysunutý tento píst. Ve chvíli, kdy zmáčknu tlačítko, kostka se stane na nějakou dobu, to tlačítko že jo, je 1,5 sekundy, dělá, že zamáčkle a pak se samo vysune. Takže na nějakou tu chvilku e, se ta kostka stane nabitou, ta louč zhasne a dovolí tomu pístu se zatáhnout a tím spustit ten cyklus. Takže teď blik Jo, tlačítko se mezi tím vysunulo, cyklus proběhl, vrátil se zase zpátky a dál už nepokračuje, protože zase tady teď svítí a drží to tento píst vysunutý, ta, tento, tato ruditová, tento ruditový signál. Je to snad jasné? Je to hodně zamotané, je to jako poměrně složitá, složitá věc, což mě baví vysvětlovat. Doufám, že vás baví být, být na tom opačném konci vysvětlování, na, tom na té přijímací straně. Pokud vám něco není jasné, tak se určitě zeptejte v komentářích. Já vám to buď přímo v komentářích ještě dovysvětlím, nebo případně třeba i v příštím videu, pokud to bude něco složitějšího, tak, tak to ještě znova upřesním a rozeberu. Takže tohle už teď tady, to bylo jenom výukové, to můžeme dát pryč. A tady máme výsledné celé zařízení, které umožňuje tady pro tento pís na tomto výstupu, který jsme si tu nachystali, vlastně přesný jeden, jo, zmáčknu, pís se vysunul, bude vysunutý tak dlouho, jak dlouho trvá přesunout ty předměty z hopru do hopru, pak se zasune a konec. Zase to čeká na další stisk tlačítka. E do toho hopru se vejde 5 štosů, jak jsme říkali. Když tam dám 5 štosů, plných 64 kostek všeho, tak 5 x 64 je 320 kostek celkem. Přesun jedné kostky trvá 0,4 sekundy. Takže těch 320 kostek trvá 128 sekund, tedy 2 minuty a 8 sekund můžeme si to zkusit, když tam dám někam 20 kostek 10 kostek tím pádem, když jedna kostka trvá 0,4 tak 10 kostek trvá 4 sekundy takže kdybychom tam dali 20 kostek tak by to mělo trvat dal jsem mi do správného, ano tak by to mělo trvat, kolik jsem říkal 10 kostek jsou 4 sekundy, takže 8 sekund můžeme si to zkusit Připravit pozor. Teď. Tak, jo, a čili tento, tento drát by měl svítit přesně 8 sekund. Doufám, že se mi tam podaří do obrazu potom vsadit stopky v editovacím programu a uvidíte, a vy už teď snad vidíte, že to bylo opravdu 8 sekund. Pro mačkání tedy těch, těch blazů je třeba 10 sekund, což je 25, 25 předmětů vložených do násypky. A teď jsem dokonce to ubral na 24, protože se mi zdálo, že, že jich to příliš moc zabije, protože oni se tam právě během toho svého klesání dolů se někteří ještě poškodí, ještě tam jsou nedotaženosti, o kterých se ještě zmíním a tím pádem je to pak zabíjí takže teď jsem zkusil ještě o jednu míň a výsledek je takový, že někteří jsou zabití na jednu ránu a někteří na dvě, takže ještě, ještě si s tím asi pohraju. E, takže ještě k těm, tak a teď se pojďme podívat, když jsme si tedy vysvětlili, jak to vlastně funguje, na jakých principech je to založeno, tak teďka vám to můžu ještě ukázat, jak je to vlastně uspořádáno v prostoru. Tady je e, pís, který zavírá, zavírá tu komoru aby tam nepadaly další, další blazové v době, kdy já si teď zkusím pustit příšeráky, jestli tady nebudou nějací padat, ať to vidíme i nějak v akci. Který tedy odděluje ty příšeráky, kteří už napadali od těch, kteří teprve padají protože já je tam chci pomačkat a vybít je, aby byli všichni stejně na tom, když je vybíjím, protože když si to nechám otevřené, tak mi tam napadají ti čerství a já do nich můžu mlátit to ručičkou pěkně dlouho, než se mi je podaří zabít. Takže já chci, aby tam byli jenom ti, kteří už jsou přidušení správně. Zapojení je prostě easy, je tu páčka, která když se zapne, tak napájí tento blok. Na něm je ruditová, ruditový drát, který vede prostě k tomu pístu. Toť vše zmáčknu páčku, vysune se píst a zacpe tady tu jeho díru, do které oni, oni padají. Vrátím páčku. Tady si můžete všimnout, že ten, že ten uh, reditový, ruditový Drát vede do této kostky, On se tak sám, když ho tam dám, tak ho tam, on se tak sám zorientuje. Takže zepnutím tohoto spínače se stane tato kostka napájenou. A na ní leží repeater, který pak napájí z, z té zátěžové desky, nášlapné desky, tento píst. Ale to ničemu nevadí, právě že repeater se k tomuhle skvěle hodí pro toto použití, že on opravdu ho zajímá jenom to, co má na vstupu posílá to na výstup. Kostka, na které je ten repeater, klidně může být napájená nebo nenapájená, na repeater to nemá vliv. On opravdu veškerou svou informaci bere z toho svého vstupu, to znamená tady z té kostky, kde je ta našlapná deska. Takže naštěstí to tak vyšlo, že, že to neva. To je zavírací píst a tady je pak ten dusící píst, to je on. Tady je to zařízení, které už jsme viděli, to je Tež, co je tam na zemi. Eh, akorát tady jde o to, jak je tady je tlačítko, které je tady za zdí, je od něj vyvedený signál, který vede tady dolů. Tady je sklo, abych věděl, když tam budu kopat, abych si všiml, že tam mám ten eh, ruditový signál. A navíc sklo má tu výhodu, že nepřeruší svoji hranou ten drát, který tu vede. Kdyby to nebylo sklo a bylo to něco neprůhledného, tak vlastně tady se přeruší ta, tady ta pojka, protože tou hranou by se to takový přeseklo, ale sklo má tu vlastnost, že tohle nedělá. Takže tady to vede do této kostky, kterou to napájí případně, na kterém je ta, ta ruditová louč, jako ta inverze, o které jsme mluvili. Čili když zmačknu tlačítko, tohle to se rozsvítí, čímž to začne napájet tuto kostku a tato louč hasne. Louč automaticky napájí tu kostku, ve které je, ne ve které je vstrčená, ale ale jako ve které se nachází, čili tuto vzdušnou kostku plus o jednu kostku nad sebou takže tato kostka je teďka napájená to loučí. a tento signál, který jak víme není tečka ve skutečnosti ale je to křížek do všech čtyř směrů takže napájí tento, tento píst a drží ho vysunutý čili to je to samé, co jsme tam měli s tím tlačítkem jak vlastně tím zabráním zablokuju ten cyklus dokud to tu nezhasne a nedovolí se tomu pístu zase stáhnout tak to nezačne celé běžet takže a pozor a poslední věc, výstup vlastně z toho přepínače, abych mohl z toho výstupu napájet tento pís, který pak dusí, je zase tady tento puntík, který opět není puntík, ale je to ve skutečnosti čtyřstranný kříž, takže jakmile se tento ruditový blok přesune sem, tak se rozsvítí tento, tato ruditová, ruditový drát a bude napájet tento, rudito, tento pís píst. Takže když to stisknu, jak vidíte, jo, tady se to rožne, dokonce to se to i pře, přestaví, jak vidím, automaticky ten drát na tu chvíli, kdy tu je něco, k čemu on se může připojit a pak se to zase po té době vrátí. Tady teď běží ten cyklus jakoby druhý, který doběhne a už nemůže začít ten znova celý, protože je to blokované tady tím svítícím signálem. Tady je těch 25 kousků, které zajistí 10 sekundovou dobu dušení. Je to jasné. Doufám, že ano. A pokud ne, tak se ptejte, určitě rád uslyším otázky. A zbývá poslední část tohoto výkladu a to je ještě, ještě dvě části. Aha, ještě se dozvíme o tom, tedy, jaké neduhy to zatím má, tohle řešení. A pak se taky vás informuju o tom, jak, na co si dát pozor, když to budete stavět. Jak už jsem říkal, tady dole je jedním z nedůhů, že tady někdy uh, uvízne Blaze a nějak ho tu, nevím přesně jak, ho tu tady ty písty nějak tu dusí. Prostě se vysunou a on nemůže pryč, zůstane tam někde zaseklý, uvízlý a podobně. Zatím experimentuju s časováním, že bych tu nějak vhodně nastavil spoždění na těch repeaterech, čímž pádem by trvalo déle, než by se vysunuli Teoreticky 0,4 sekundy, než by se vysunuli a tím by se nějak zesynchronizovali, aby se jo, nebyly vysunuté dva naraz nebo něco takového. To je jedna z variant. A plus další věc je, ještě všechny ty tady tyhle ty kostky, které jsou mačkací, vměnit zaskleněné. Skle, sklo totiž nedusí ty příšery. Takže bych měl zajištěno, že jenom od, od kopne, nebo případně by zůstaly někde zaseklé v tom skle uvnitř, ale to by jim nevadilo, dokud. A předpokládám, že jak by pak zaspadal nějaký další blaze, tak by zase stoupil na tu, na tu desku a tím by je nějak uvolnil, protože ten píst by se zasunul, vysunul nebo něco v tom stylu. Takže chci zkusit buď možná jen na ty kritická místa, to znamená do rohu, hlavně si myslím, že tam je problém, tak dát ty skleněné, skleněné hlavy pístu, aby je nedusili i v případě, že se to tam nějak zablokuje a zůstanou v tom skle za, za šprejcovaní a další věci časování, tě, časování těch, těch repeaterů. Uvidíme, jestli to pomůže. To je jeden z neduhů, čili to způsobuje jednak, že čas od času tady jeden blaze úplně zemře, tady ho to prostě nějak uvězní a udusí, takže čas od času přijdu o jednoho blaze, což není za taková hruza. A, ale taky e, mi vlastně se dole některé to asi jenom lehce poškodí takže se mi pak dole schromažďují blazové, kteří jsou na tom každý trošku jinak a tím pádem, když já pak na ně aplikuju těch 10 sekund dušení tak někteří z nich to nevydrží a zemřou další, ještě o další přídu což mi snižuje rychlost, s jakou jsem schopen na, na, na tom našetřit ty, ty zkušenostní body to by bylo ono jo a další věc je že už v díle o, o pavoučí farmě eh, jsem říkal, že ty eh, spawnery eh, se aktivují, když je člověk eh, 16 bloků a blíže. Momentálně stojím 14 bloků, ne, nestojím, 14 bloků je tady na té, když stojím na té své plošině. Teď se zase přesuneme k tomu nerozřezané, k té nerozřezané verzi, pojďme, jak vidím, tak stejně blazové nepadají, akorát tu zavazejí prasáci, takže já si je zase stejně vypnu. Tak. Teď, když stojím na té podlaze, tak stojím v vzdálenosti 14 od, od spawneru. Když jsem vlezu a podívám se nahoru, tak vidíte, že spawner svítí. Což znamená, že je aktivovaný a že by se z něho měli rodit blazové. Teď si to prokopnu a začnu padat. Ne, nezačnu naštěstí. Takže takto. Stále je aktivní. Teď jsem ve vzdálenosti 15. Vzdálenost 16 a pořád je aktivní. Můžeme se podívat, že opravdu svítí. Teprve teď by to měla být vzdálenost 17 a zasnul. Jo, Takže to je, to je v pořádku. Takhle se má chovat. Akorát, že v praxi jsem zjistil, že i když teďka svítí, tak nebude produkovat blazy. Nevím proč, myslím si, že to je chyba, protože v dokumentaci se píše prostě, že všechny spawnery se mají chovat stejně, mají mít těch 16 bloků tu aktivační vzdálenost a evidentně jí má, protože svítí, na těch 16 bloků reaguje přesně, když dám 17 hasne, 16 se rozsvítí, ale musel jsem mít až na těch 14 bloků, jo, tak až, až sem, ne, až sem, tady, eh, aby nejenom svítil, ale i ty, ty blaze. No a to má ten nemilý následek, že když se podíváte na ten eh, pís, který uzavírá, uzavírá vstup do té do, toho sběrného, do té sběrné části, tak ten pís se vysunuje tady v tomto místě, kde jsou ty našlapné desky. Takže on to tu zavře a všichni blazové, kteří padají potom v době, kdy je to zavřené a kdy já si tady doledu tu tu várku, tak zůstanou tady na této úrovni a motají se tu po těch deskách všelijak asi a, a vysouvají písty a, a ty je nějak zase dusí. Takže to není, není dobře. Ideální by bylo, abych e, ti blazové, kteří, když to zavřu, tak aby tu stále ještě byly dvě kostky na výšku díra, do které by ti blazové mohli padat, ti, ti další přicházející a teprve pod tím by byl ten prostor, kde by byli ti blazové Uzavření, které bych dusil. Jenom tak to původně vycházelo. Když jsem byl dole, mám, musím být teď o dvě kostky výš, já jsem mohl být o dvě kostky níž a vyšlo by mi to přesně tak, jak, tak, jak říkám. Jenomže to teda nejde, protože asi chyba ve spawneru Blazovém, která nedovolí takovou vzdálenost. Takže ještě mám v plánu do, do budoucna udělat to, že oj, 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 že e, tady, jak budou padat i tak já jim tu udělám vlastně nějakou jo, vodorovnou chodbu, do které oni budou moci odejít. Tady budu stát já asi alakary na sebe, nebo doufám, že to tak bude fungovat, že půjdou za mnou. A e, tady budou dveře, normální, klasické, které já na páčku za nimi zavřu a tím pádem ti, ti, e, ti druzí blazové budou moc padat tady až dolů celou dobu a nebudou zůstávat tam nahoře, nebude se to zavírat nahoře, ale bude se zavírat až tady a tady tím pádem mačkací zařízení bude až tady někde vepředu a budu jo, si je posouvat vodorovnou chodbou. Vyzkoušel jsem si, že jo, že můžu ještě kousek jakoby se vzdálit, aniž by to ten spawner přestal produkovat blaze. Protože samozřejmě, když půjdu příliš daleko, tak zase ta přímá vzdálenost už nebude 16 a přestane to fungovat, nebo v tomhle případě 14 to vyžaduje. Ale vyzkoušel jsem si, že několik, asi 3-4 kostky ještě dozadu určitě můžu, můžu popolést, takže bych mohl stát asi i tady, spawner by stále fungoval a mohl bych tedy to mít jo, vodorovně posunuté, takže to ještě bude asi e, mě čekat takováto úprava e, tohoto zařízení. Tak. E, to by mělo být k těm ještě nevýhodám, ale jinak jako už to funguje. Samozřejmě e, způsobuje to, že jsou prostě nějaké ztráty těch blazů. Tady tyto nedokonalosti, o kterých jsem mluvil, že tím pádem ne všichni blazové, kteří se zrodí, se ve v tom správném zdraví dostanou až do té do té místnosti a tím pádem pak z nich můžu získat ty, ty zkušenostní body. Takže trošičku to snižuje efektivitu. Ale je to použitelné už teď. A poslední teda část je o tom, jak to stavět. Když, pokud jste viděli minulý díl, tak jste viděli, že já jsem to stavil tak, že jsem jakoby nejdřív postavil celý jeden roh abych mohl demonstrovat, že když tam skočím, tak mě to bude cik, cik, cik odbouchávat postupně až, až dolů. Když to budete stavět vy, nebo kdybych to stavil já, aniž bych to chtěl někomu ukazovat v průběhu, jak to funguje, tak bych to stavil samozřejmě z hora dolů postupně. Ale když si všimnete, tak v této, v této konečné podobě tu není vůbec žádné místo, na které se dá stoupnout veškerý vodorovný povrch, který tu kde je, obsahuje nášlapnou desku a k ní připojený ťukací pís, který vás okamžitě zhodí. Takže teď, když to chci třeba něco opravit a upravit, tak si tam nemám na co stoupnout. Teď všecko mě okamžitě zhodí dolů. Jedna z možností, jak tam vlézt, je rozbít si dva skla a rozbít si desku a teď tady mám jedno jediné místo, na které můžu stát a můžu tu něco Opravovat. Můžu si tu postavit teďka že jo, nějakou odbočku a dostat se i někam naproti a podobně. Ale většinou tohle je dost nebezpečné, protože dřív nebo později člověk nechtít stoupne na některou z těch desek a už letí až dolů. A dole skončí v té sběrné místnosti, kde musí rozbít, teď to mám, tady má být ještě vlastně ta kostka, na kterou oni končí, takže pak si musíte rozbít skloven a zase po schodech pracně nahoru a, a znova. Takže to je, jo, na to je třeba myslet. A druhá možnost, jak se tam vlastně dostat, je tady ze spodu. Rozbít si tu kostku a vystavět si komín, vlastně, kterým se dostanu až, až dovnitř, až případně tedy nahoru. A zase mám lešení, ze kterého si můžu dělat odbočky a můžu si tu něco zpravovat. Takže to je, jo au, a teď jsem uvnitř kostky, protože nemůžu, tam je to sklo, které mi nedovolí, aby mě to zhodilo. Eh, no a během stavby je teda třeba na to myslet, že vzniknou římsy, na které se nedá postavit a já doporučuju ty desky dávat až jako poslední. Osadit si tím pádem všechno, tady vám zůstanou holé ty římsy, kterých, po kterých se dá hodit, tady uprostřed si nechat nějaké kostky vlastně, na které si člověk může stoupnout uprostřed. Jo, budu stát tady. Pak tu osadím, na závěr už to mám celé takhle až dolů hotové, jenom bez těch, bez těch desek. Takže pak tady se postavím a kde to jsem, tak to, a naházím tam ty desky, od si opatroníž, naházím desky, od si naházím desky a tak dále, až skončím v tom výlezu tady. Čili to bych doporučoval jako metodu pro stavbu z hora dolů a našlapné desky až jako poslední ze všeho. Tolik tedy dnešní vysvětlovací díl. Doufám, že jsem na nic nezapomněl, i když tuším, že jsem určitě na něco zapomněl. To už takhle vždycky bývá. A e, prosím, pokud máte nějaké nejasnosti, dotazy k tomuto, určitě se ptejte v komentářích. Případně... Kdyby někdo byl ochoten, byl bych rád, moc by mě potěšilo, kdyby někdo mohl do komentářů napsat v podstatě cokoliv, jak jste mě našli, proč mě sledujete, co dělám špatně, co si myslíte, že dělám dobře, na čem by šlo zapracovat, cokoliv, cokoliv, jakákoliv zpětná vazba potěší. Mám podezření, že mě zatím sledují možná jenom nějací roboti a s žádným živým člověkem tady teď nemluvím, takže pokud jste tam na druhém konci někdo živý, halo, halo, Zkuste se mi ozvat do komentářů, aspoň trošku, ať vím, kam to směřuje, nebo jak, jak to vidíte. Takže to by mělo být vše. Snad jsem to všechno vysvětlil. E, případně třeba mě zajímalo, jestli, jestli vás baví tyhle vysvětlovací díly, jestli jsou někomu užitečné, předpokládám začátečníky, takže doufám, že je to někomu užitečné. Zatím, co jsem se díval, ani v angličtině takovýchto vysvětlovacích dílů moc není. Většinou, když si najdete tutoriál, tak lidé si pod eh, pojmem tutoriál představují vlastně takovéto eh, jakoby otrocké vysvětlení. Dejte tam šest kostek, odbočte o dvě doleva, dejte pod ně tři kostky, pak dejte čtyři kostky doprava a tak dále. Ale nikdo nevysvětluje, proč. Jaký je vlastně celý ten princip, na kterém to funguje, proč je to takto zapojené, spojené a, a podobně. Což já doufám, že jsem že budu měnit tímto svým, touto svou sérií vysvětlovací, kde se snažím vysvětlovat i, i samotné principy, abyste si to mohli případně sami odvodit. Já například tyhle pasti určitě neznám z hlavy, prostě jsem je někde viděl, že jo, na netu, kde to lidi stavěli. Pochopil jsem ten princip, že se jedná o ochozy, které zhazují lidi, které zhazují ty blazy dolů a. A to mi stačí, abych to, když to pak stavím, tak si to vlastně vymyslím celé znova, protože znám ten princip, na kterém to pracuje, a konkrétní detaily už, už se vlastně udělají na místě. To samé tady s tímto časovačem, tak ho už teď už znám víceméně z hlavy, protože on je poměrně jednoduchý, ale taky, když jsem ho nedávno stavil, tak jsem si prostě pamatoval zhruba ty principy a, a sestavil jsem ho, protože člověk zná. Ten princip. Už to má přes hodinu, dneska to bude dlouhé, ale nevadí. Já prostě hodinu to vyžadovalo, důkladné vysvětlení, takže se mějte.